Takže dobrý večer, já vás vítám na Hvězdárně a planetáriu Mikuláše Koperníka. Vítám vás tady navzdory tomu trošku nepříznivému počasí. A cílem té dnešní přednášky je seznámit vás s takovými trošku méně známými kapitolami kosmické spolupráce. Kosmická spolupráce je krásná věc. Nedávno jsem měl možnost setkat se s astronautem Markem Polanským, který už jednou letěl na raketoplánu jako pilot. Teď se chystá v roli velitele letu. Byl týden v Praze, tak jsem měl možnost se s ním setkat. A on říkal, že spolupráce je úžasná věc, že si vzpomíná na 80. léta, kdy on vlastně fungoval coby stíhací pilot amerického letectva a kdy fungoval vlastně v roli agresora. Kdy cvičil další americké piloty vlastně na taktiku boje se sovětskými stíhači. A nepochybně tehdy zase sovětští stíhači, nebo nepochybně, samozřejmě tehdy sovětští stíhači zase cvičili taktiku útoku na americké vojenské letouny. A dodával pan Polanský k tomuto, a není to teďka nádherné, vlastně o 20 let později, místo toho, abychom cvičili útoky jeden na druhého, jedna strana na druhou, tak se učíme spolupracovat. Ano, občas to zaskřípe, ano, jsou různé problémy, někdy větší, někdy menší, ale pokud dokážeme ty problémy se naučit překonávat na oběžné dráze, tak je to rozhodně dobrý základ pro to, abychom ty problémy překonávali i tady na Zemi. Něco na tom nejspíše bude. Ona je pravda, že ta mezinárodní spolupráce velmi, velmi často skřípá. A přestože se nám mnohé tiskové zprávy a mnohé populární knihy snaží namluvit něco jiného, tak ty problémy byly, jsou a budou, a to nemalé. Ono to vypadá strašně hezky, že vždycky dva je víc než jeden, že když dva spolupracují, dosáhnou společně víc, mohou letět společně na Měsíc, na Mars a já nevím kam ještě, ale nesmíme zapomínat na určité technické, kulturní, sociální a další odlišnosti. Přece jenom jsou to různé mentality. A já se v té dnešní přednášce zaměřím hlavně na spolupráci sovětskou, respektive nyní ruskou a americkou. Čili na tyto dvě supervelmoci, kde všude to mezi nimi skřípalo. Když se podíváme třeba jenom na technické problémy, vezměte si, že předtím, než se poprvé mohl americký raketoplán Atlantis spojit se stanicí Mir, tak bylo z technického hlediska potřeba vyřešit 150 zásadních velkých problémů. Člověk si řekne, co je na tom složitého, prostě se spojily dvě kosmické lodě, jako už tolikrát v minulosti, ale opak je pravdou. Byla to ruská a americká technika, v mnoha ohledech nebyla navrhována jako kompatibilní, čili opravdu jenom před tím spojením, a to bylo v podstatě spojení krátkodobé, dočasné, na pouhých několik dní, bylo potřeba vyřešit 150 technických problémů. Kdybychom chtěli, tak začátek kosmické spolupráce na úrovni Spojených států a Sovětského svazu můžeme datovat už do 60. let, kdy tehdy jednou Nikita Chruščev pozval Kennedyho, vlastně na začátku 60. let, ke společnému letu na Měsíc, kdy Nikita Chruščev prohlásil, nechcete s námi letět na Měsíc, a Kennedy odpověděl samozřejmě, a proč ne? No ale pochopitelně, že z tohoto mraku nezapršelo, let na Měsíc se změnil ve velkou rivalitu, ve veliké soupeření a nikoli v nějakou společnou plodnou cestičku. Až ve chvíli, kdy vlastně Měsíc byl obsazen, kdy po první družici světa sovětském Sputniku, prvním kosmonautovi světa sovětském Jurii Gagarinovi, Američané dosáhli té třetí mety, kdy přistáli jako první na Měsíci a vrátili se zpět na Zemi, tak v tu chvíli skončila vlastně rivalita, v tu chvíli skončilo těch, řekněme, prvních zhruba 10 let kosmické éry, kdy si obě velmoci rozdělovaly jednotlivá hájemství, a v tu chvíli se otevřel prostor ke spolupráci. A v tu chvíli se ve vesmíru objevily v podstatě téměř souběžně nebo ve velmi podobné době dvě kosmické stanice. Jednak sovětský Salyut a jednak americká stanice Skylab. No a tehdy se začalo uvažovat o jakési společné misi, o jakési společné sovětsko-americké mírové misi na oběžné dráze. No a jako první dva návrhy padly ty, že by na stanici Salyut letěla americká loď Apollo a připojil se tam i sovětský Sojuz. Čili v podstatě tím mezičlánkem mezi americkou lodí a sovětskou lodí by byla nějaká stanice. Totež v bledě modrém byl v podstatě návrh na misi Apollo, Sojuz a mezi nimi byla stanice Skylab. Jenomže tyhle ty plány zašly na úbytě. A tady už to poprvé trošičku zaskřípalo v té mezinárodní spolupráci, byť jsme se to dozvěděli až po letech.
Sovětský svaz nechtěl vpustit americké Apollo na palubu, nebo nechtěl umožnit americkému Apollo připojit se stanici Saljut. Proč? Sovětský svaz tvrdil, že Saljut, stanice Saljut, má pouze jeden jediný stykovací úzel na jedné straně. Což v té době byla pravda. Na počátku 70. let ta první generace stanic Saljut opravdu měla toliko jeden jediný stykovací úzel. Ale v té době už sovětští inženýři vehementně pracovali na stanici, která by měla dva stykovací úzly, dva porty pro připojení dvou kosmických lodí na přídi a na zádi. A první z těchto stanic se do vesmíru dostala vlastně, teď úplně přesně si nevzpomenu na datum, ale pouze rok nebo dva po společném letu Sojuz Apollo. Čili Sověti už tady v té době Američanům zatajili, že na té stanici, která by umožnila připojení dvou lodí, simultánně pracují. Druhý problém, proč se sovětská loď Sojuz nevydala k americké stanici Skylab, a jak to vidíme tady na této v podstatě ilustraci, ty plány opravdu byly poměrně reálně rozpracované, stanice Skylab, zezadu přihlíží americká loď Apollo a připojuje se sovětská loď Sojuz. Ten důvod byl v tom, že na tu první stanici Skylab, která se vydala do vesmíru v květnu roku 73, už se nestihl instalovat ruský typ stykovacího uzlu. Stanice Skylab sice měla dva stykovací uzly, jeden tady v příčné ose stanice, druhý kolmo v podstatě na tento uzel nebo na tu osu, ale na tu první stanici už se ten uzel nestihl nainstalovat. No a pak se uvažovalo o tom, že by letěla ještě jedna stanice Skylab, ale tu se NASA rozhodla zrušit ve prospěch kosmického raketoplánu a tudíž i tento plán, tento program zašel na úbytě. A tak jsme se dočkali mise Apollo Soyuz nebo Soyuz Apollo a to v červenci roku 1975. Kdy se obě dvě kosmické lodi spojily, kdy společně kosmonauti provedli nějaké spíše symbolické vědecké pokusy, ne že by ty pokusy technologické neměly význam a neměly smysl, to ne. Ty pokusy měly smysl, ale nebylo kvůli ním zapotřebí spojovat dvou kosmických lodí. Stejně dobře ty pokusy mohly být provedeny na palubě nějaké jiné stanice nebo jiné kosmické lodi. Ale tím nechci snižovat význam toho letu. Je důležité, že se ten let vůbec realizoval, že se obě dvě strany dokázaly nějakým způsobem domluvit. Tehdy se vlastně poprvé Američané dostali na Bajkonur do hvězdného městečka a do dalších kdysi zapovězených míst sovětské kosmonautiky. No a tehdy se třeba jeden z amerických manažerů projektu ptal svých sovětských partnerů, no a vy na program Apollo Soyuz, kolik máte vyčleněno finančních prostředků? A ten sovětský představitel, ten představitel sovětské kosmonautiky říkal, já nevím. My nevíme, kolik máme peněz. Když budu potřebovat 8 raket, dostanu přiděleno 8 raket. Když budu potřebovat 12, dostanu jich přiděleno 12. A tady tenhle ten syndrom plánovaného hospodářství se sovětskou kosmonautikou, teď už vlastně s ruskou, táhne do dneška. To si pak ukážeme o něco později, za chvíli, kdy se budeme snažit zjistit, kolik vlastně doopravdy stojí kosmická loď Soyuz a kolik stojí raketa Soyuz. Jenom prozradím na úvod, z oficiálního rozpočtu ruské kosmonautiky to zjistit nelze. Realizovala se mise Soyuz Apollo. Američané i Sověti měli zájem pokračovat ve spolupráci. Sověti navrhovali, že by ta spolupráce mohla pokračovat v podobě mise Apollo Soyuz 2, která byla zopakovaná v roce 1997. Američané to odmítli. Odmítli to z rizik pragmatických důvodů, protože už chtěli zakonzervovat výrobní kapacity programu Apollo, byla to vlastně poslední mise Apollo v tom roce 75, chtěli zakonzervovat startovací rampy, propustit část personálu a tak dále, aby se jim uvolnili ruce pro nadcházející program raketoplánu. Takže pouhé zopakování mise o dva roky později by jim pouze vázalo obrovské množství finančních prostředků na ty dva roky, ale bez nějakého skutečného reálného výsledku. Nicméně v květnu roku 77, a to je velice málo známá skutečnost, v květnu roku 77 podepsali Sovětský svaz a Spojené státy dohodu o tom, že budou rozpracovávat studii možnosti připojení amerického raketoplánu ke stanici Saljut. Proč přesně tato mise počátkem 80. let nebyla realizována, těžko říct.
Je na to několik různých názorů. První z názorů praví, že po vpádu sovětských vojsk do Afghánistánu došlo k radikálnímu ochlazení sovětsko-amerických vztahů a že ještě po několik dalších mezinárodních incidentech ta spolupráce skončila jaksi ve slepé uličce. Druhá teorie praví, že v roce 80 nastoupil do Bílého domu coby nový americký prezident Ronald Reagan, který prostě se rozhodl Sovětský svaz zničit ekonomicky, technicky a tak dále a zpočátku na nějaké spolupráci neměl zájem. Proto tento program šel k ledu. Na palubě raketoplánu se tehdy ke stanici Salyut měla vydat jakási 10-tunová konzerva. Jakýsi 10-tunový modul, který by tady dovezl mnoho užitečného zařízení. Ona teď si možná říkáte, pokud trošku rozumíte kosmonautice, stanice Salyut váží něco přes 20 tun, tak co by nějaký 10-tunový modul mohl tu stanici vytrhnout svými zásobami a svými přístroji? Ona je to ale tak, že na té stanici Salyut z těch 20 tun skutečně využitelného vybavení bylo zhruba půl tuny až tuna. Proč? Protože ta stanice potřebuje motory, potřebuje palivo, potřebuje řídící systémy, potřebuje sluneční baterie a tak dále. Čili z těch 20 tun opravdu jen poměrně malé procento připadlo na užitečné zařízení. Kdežto, když by ten raketoplán opravdu vzal do svého nákladového prostoru 10-tunový kontejner, tak z těchto 10 tun mohly tak 4 tuny. Pokud se podíváme na podobné kontejnery, které letají dnes v raketoplánech na Mezinárodní kosmickou stanici, tak 4 tuny zhruba plus minus by připadly na konstrukci a zbývajících 6 tun na užitečný náklad. Čili touto misí by získal mnoho také Sovětský svaz, který by velice kvalitativně i kvantitativně dokázal upgradeovat, vylepšit svoji kosmickou stanici. Nápad na tuto misi byl znovu zrozen. Znovu zrodil se ještě za prezidenta Ronalda Reagana v dubnu roku 1985. Tehdy měl Ronald Reagan nachystaný projev, ve kterém by vystoupil a vyzval Sovětský svaz oficiálně k tomu, aby znovu realizoval společnou misi se Spojenými státy v duchu programu Soyuz Apollo. Pouhé 3 dny zbývaly do toho jeho prohlášení, které měl nachystané, když se stal incident, který tady tuto pozvánku ke spolupráci s onoho projevu vyškrtl. Sovětští vojáci tehdy v ulicích východního Berlína dopadli jakéhosi amerického agenta a postřelili ho a nejenom to, oni ho sice postřelili, ale neposkytli mu první pomoc a nechali ho na ulici prostě vykrvácet. Což se trošku nedělá i nepříteli, pochopitelně. Takže tento incident, tento vlastně postřelený a následně mrtvý agent v ulicích východního Berlína zapříčinil to, že ta pozvánka ke společné nové sovětsko-americké misi byla z onoho Reaganova projevu vyškrtnuta a že jsme si museli počkat další roky na to, aby se spolupráce zrealizovala. Rok 89, berlínská zeď se zhroutila, co by symbol té železné opony. Udály se velké politické změny ve východním a v podstatě nepřímo i v západním světě. No a kosmická spolupráce tehdy šla trošičku do ústraní. Ona šla do ústraní celá kosmonautika, že? Protože přece jenom byla doba, kdy byly úplně jiné starosti, kdy byly úplně jiné problémy, které byly aktuální. Nicméně už za velmi krátkou dobu, to znamená zhruba necelé 2 roky po těchto událostech, 31. července roku 1991 podepsal tehdejší vlastně poslední prezident Sovětského svazu Michail Gorbačov, pokud mě paměť nemýlí, tak možná i první prezident Sovětského svazu Michail Gorbačov, 31. července 1991 podepsal s americkou stranou dohodu o výměnném pobytu kosmonautů. Rus měl letět na raketoplánu, Američan měl krátkodobě navštívit stanici Mir. Tím ruským kosmonautem se nakonec stal v roce 1994 Sergej Krikaliov. Muž, který v době podepisování tady tohoto kontraktu zrovna sloužil desetiměsíční směnu na palubě stanice Mir. Tehdy se sovětská kosmonautika zmítala v krizi. A nejenom sovětská kosmonautika, i sovětská společnost. Protože tento podpis dohody o výměně kosmonautů na kosmických lodích byl jedním z posledních aktů a úkonů, které Michail Gorbačov stihl udělat. O měsíc později byl při nevydařeném pokusu o puč svržen a
To byl v podstatě začátek konce toho obrana hliněných nohou, kdy se rozpadl Sovětský svaz a na konci roku 1991 vzniklo Společenství nezávislých států. No a tehdy opravdu kosmonautika sovětská byla téměř na dně, za chvíli si ukážeme nějaká zajímavá čísla. Tehdy se dokonce uvažovalo o tom, že by se stanice Mir odprodala tak, jak leží a běží Američanům. I s nějakými službami a tak dále. No a ti kosmonauti, kteří byli na její palubě, a byl to právě Krikaliov a jeho velitel Arcebarský, okamžitě vznesli dotaz, zdali součástí této případné transakce budou i oni. Po Michailu Gorbačovovi nastoupil nový ruský, teď už ruský vlastně prezident, nebo prezident Společenství nezávislých států, Boris Jelcin, a tu předtím nastolenou linii udržel. S americkým prezidentem Georgem Bushem seniorem podepsal 17. června roku 1992 dohodu o společné misi. Ale to už neměla být nějaká krátkodobá výměna kosmonautů, kdyby Rus letěl osobní raketoplánem a Američan by na osobní navštívil Mir. Ale to už měla být opravdu sofistikovaná mise, kdy by Američan měl na palubě stanice Mir pracovat nejméně 3 měsíce. V téže době se ta spolupráce začala velmi rozbíhat. Tam jedním z cílů bylo mimo jiné i to, taková ta snaha v té době velmi populární, zabránit úniku ruských raketových a dalších špičkových odborníků do takzvaných zemí třetího světa. Prostě lidé s širokými znalostmi z oblasti techniky, technologií a tak dále, tak v té době, kdy se Sovětský svaz zmítal v krizi, kdy podniky nevyplácely mnoho měsíců mzdu a pokud ji vyplatili, tak ta mzda byla víceméně symbolická, představovala pár desítek dolarů na měsíc a tak dále, tak kdy se západní svět snažil tomu, aby tito odborníci v podstatě ze západního hlediska mrský plat odešli do zemí, jako byl Irák, Irán a spousta dalších podobných států, řekněme, s jadernými a velkými technickými a technologickými ambicemi. No a tak došlo k tomu, že Amerika začala uvažovat o tom, že by využila ruské zkušenosti, dlouholeté zkušenosti a koupila si od Ruska záchranný člun pro mezinárodní kosmickou stanici. Tehdy to ještě nebyla mezinárodní kosmická stanice, tehdy se ta americká stanice jmenovala Freedom. A co je velice zajímavé, přestože projekt stanice Freedom se rozjel v roce 1984, tak prvních několik let se vůbec nepočítalo s tím, že by na palubě té stanice nějaký záchranný člun byl. V těch prvních návrzích ho prostě nenajdete. Proč? Protože se počítalo, že k té stanici budou létat raketoplány tak často a že raketoplány budou mít tak vysokou frekvenci letů, že v podstatě žádného záchranného člunu nebude potřeba, kdyby se tam něco stalo, za pár dní tam v podstatě zakotví raketoplán nebo je tam raketoplán zakotvený. Tehdy se počítalo s tím, že raketoplány bude ke stanici připojovat třeba na 90 dní, čili permanentně by byl ke stanici v podstatě alespoň jeden raketoplán připojený. Jak správně tušíte, to bylo v době před havárií raketoplánu Challenger. V době, kdy Amerika si nepřipouštěla, že by raketoplány mohly být na nějakou delší dobu uzemněné. A až havárie raketoplánu Challenger Americe trošku otevřela oči, a někdy v roce 87-88, čili zhruba 3 až 4 roky po zahájení projektu kosmické stanice, se rozhodla, že k té stanici bude potřebovat připojit nějaký záchranný člun, nějakou záchrannou kapsli. Jenomže ona taková záchranná kapsle, sice je to jenom jednoduchá kapsle, ale je to v podstatě svým způsobem samostatná kosmická loď. Proto se Amerika rozhodla, že nebude investovat zhruba 3 až 5 miliard dolarů do jejího vývoje, ale že začne uvažovat o tom, že by tu záchrannou loď nakoupila v Rusku. Měla by to být kosmická loď Soyuz, která v podstatě dnes slouží co by záchranný člun u mezinárodní kosmické stanice. U lodi Soyuz je jedno zajímavé technické omezení. Loď Soyuz přiletí ke stanici, je vypnuta, po nějakém čase se zapne a vrátí se z kosmonauty zpět na Zemi. S tím, že ta doba pobytu kosmické lodi Soyuz ve vesmíru není neomezená. Je limitována zhruba 180 dny. Je to dáno charakterem použitého paliva, protože to palivo v palivovém systému postupně způsobuje, protože je velmi agresivní, způsobuje postupně korozi tohoto systému. Čili ten palivový systém by po zhruba nějakých 220 dnech mohl přestat, nebo s vysokou pravděpodobností by byl rozežraný a přestal by fungovat. Proto třeba pokud už jednou kosmickou loď Soyuz natankujete palivem, tady na Zemi před startem a start zrušíte, tak ho nemůžete do nekonečna odkládat. Protože pokud ho odložíte na nějakou rozumnou mez,
tak to znamená, že tu loď v podstatě musíte to palivo z ní vypustit, že tu loď musíte odvést zpátky do montážního závodu, tam ji téměř do posledního šroubku rozebrat a ten palivový systém sakum prásk vyměnit. Nicméně jsou samozřejmě teoretické koncepty, jak prodloužit životnost Sojuzu na 9, 12, 18 i 24 měsíců. A vypracování jednoho takového teoretického konceptu bylo právě cílem toho tříletého kontraktu z července roku 92. V té době už americký prezident George Bush jednal s Borisem Jelcinem o vyslání amerického astronauta na dlouhodobý pobyt na stanici Mir, to už jsme si řekli. Jednal o zahájení pokusů připravovaných pro stanici Freedom na palubě stanice Mir a jednal také o zapojení kosmických zásobovacích družic Progress do zásobování stanice Freedom. Protože raketoplán se ukazoval jako čím dál tím, řekněme, neohrabanější a nechci říct nebezpečný, ale drahý. Drahý a neoperativní. A zajistit zásobování kosmické stanice pouze raketoplánem se ukazoval jako ne zrovna nejšťastnější řešení. A tak u stanice měl být nejenom záchranný člun v podobě lodi Soyuz, ale měla být zásobovaná i pomocí lodi Progress. Jenom taková poznámka, tehdy se uvažovalo o různých variantách. Mimo jiné o nákupu lodi Progress a jejich vypouštění do vesmíru americkými raketami nebo přímo o licenční výrobě lodi Progress ve Spojených státech. V lednu roku 1993 se změnila administrativa v Bílém domě. Nastoupil Bill Clinton a jeho prvním úkolem, který si vytyčil a díky němuž vlastně vyhrál volby nad Georgem Bushem, který nevyhrál druhé volební období, bylo, že ozdraví americké finance. Že po letech dost značného plýtvání a velkého schodku rozpočtového, který vytvořil za dobu své osmileté vlády Ronald Reagan a následně čtyřletého působení George Bush senior, takže tyto veřejné finance musí dát do pořádku. A podařilo se mu to mimo jiné i za cenu značných škrtů v NASA. NASA zaprvé reálně pozbyla část svého rozpočtu. Opravdu v průběhu let rozpočet NASA klesl ze zhruba 15 miliard na 13 miliard amerických dolarů. A když k tomu započítáme ještě vliv inflace a další skutečnosti ekonomické, tak to znamená, že za doby působení Billa Clintona došlo k omezení výdajů na kosmické programy o zhruba 30%. Bill Clinton jako jeden z prvních úkolů nastoupil v lednu roku 1993, dal NASA v polovině února 1993 vypracovat novou koncepci kosmické stanice. Kosmická stanice totiž, ten program byl zahájený v roce 1984, tady se podívejte, máte rok 1993, čili zhruba 9 let, za těch 9 let byl projekt kosmické stanice 4x přepracován od základů. Za těchto 9 let bylo z amerického státního rozpočtu do kosmické stanice investováno plus minus 9 miliard dolarů a nebyl fyzicky vyrobený jediný kilogram letového hardwaru. Nebyl vyrobený jediný přístroj, nebyl vyrobený jediný kus modulu, nebyl prostě vyrobeno vůbec, ale vůbec nic po 9 letech. A Bill Clinton řekl, že NASA má 3 měsíce na to, aby ten program uvedla do nějakých rozumných kolejí, nebo že bude zrušen. NASA tehdy dokázala zareagovat velmi rychle a ten program opravdu dokázala vrátit do rozumných kolejí. Tady se ještě podívejme na jakési podmínky, na jakési zadání, které tehdy Bill Clinton zadal NASA. Za prvé, vyvinout za rozumnou cenu kapacitu pro odpovídající dlouhodobý výzkum v beztíži v materiálových a životních vědách, čili v podstatě mít nějakou stanici nebo nějaké automatické družice, které budou ty výzkumné úkoly samozřejmě provádět. Dostat krátkodobé a dlouhodobé požadavky do limitu rozpočtu, protože ta kosmická stanice v podobě, v jaké ji NASA tehdy plánovala, tak byla prostě nezafinancovatelná tehdejšími prostředky. Na ní nebyly prostředky a přesto ji NASA plánovala v té velkolepé podobě. S tím, že peníze se vezmou, kde se vezmou. Důležitý úkol, který za celé administrace prezidenta Clintona byl číslem 1, pokračovat v započaté mezinárodní spolupráci. Tehdy šlo opravdu o to mít co nejlepší vztahy s Ruskem a s dalšími východními zeměmi. Díky tomu se třeba do vesmíru dostal na palubě raketoplánu ukrajinský kosmonaut a tak dále.
Takovýchto příkladů bychom mohli najít ještě desítky dalších. Minimalizovat technická a programová rizika programu, čili nepouštět se do žádných nevyzkoušených řešení, nestavět na nějakých technologiích, které ještě nemáme, ale stavět na tom, co je jisté a co máme ověřeno, že funguje. No a číslo 5, které velice úzce souvisí s tím bodem číslo 3, doporučit, jak by do projektu šel zakomponovat ruský hardware, ruská zařízení, ruské moduly, ruská spolupráce. Výsledkem toho studia byly 3 varianty kosmické stanice, označené jako A, B a C. Nakonec bylo rozhodnuto realizovat variantu A, která byla relativně nejdražší, ale také byla asi technicky nejschudnější, s tím, že byla mírně upravena poté, co byla doplněna o některé ruské moduly. Tady se díváte ale na variantu nejzajímavější z technického hlediska, nebo spíš nejnápaditější, na variantu C, která schválena nebyla. Ta kosmická stanice podle varianty C měla totiž být vyrobena, vypuštěna, NASA oficiálně uváděla při jednom startu, těch startů ale mělo být víc, nicméně měla být vypuštěna při jednom hlavním startu. Ta stanice totiž měla být vytvořena ze skanibalizovaného raketoplánu Columbia. Nejstarší člen americké kosmické flotily měl přijít o křídla, měl přijít o spoustu dalších zbytných prvků, jako je tepelná izolace, protože tehdy se nepočítalo s jeho návratem už. Raketoplán měl v podstatě vytvořit jakýsi mohutný válec o průměru asi 6 metrů, délce zhruba 25 až 30 metrů. No a tady na tento válec by se pak namontovaly další moduly, jako třeba tady na levé straně vidíme modul evropský, na pravé straně vidíme modul japonský, tady dole velice špatně je vidět kousíček ruské kosmické lodi Soyuz, která by tam létala s posádkami, nebo lodi Progress, která by zajišťovala zásobování a tak dále. Nicméně tato varianta se nerealizovala. Na samé dno sil si projekt Mezinárodní kosmické stanice, a tehdy už to opravdu byla Mezinárodní kosmická stanice, šáhl v roce 1993, 23. června, kdy v hlasování v americkém kongresu ten program prošel počtem hlasů 216 ku 215. Jedna jediná zvednutá či nezvednutá ruka stačila k tomu, aby kosmická stanice byla zrušena a světová kosmonautika se v příštích desítkách let ubírala úplně jiným směrem. Tehdy také došlo k oficiálnímu spojení stanice Freedom v září roku 1993 se stanicí, a tehdy už to nebyl Mir 2, ale Mir 1,5, protože Rusové se díky svým omezeným finančním možnostem drželi trošičku při zemi. Nicméně, jak už jsem uvedl, už předtím bylo schváleno, že ty ruské moduly do té stanice budou zakomponované, čili už v té době se začalo hovořit o Mezinárodní kosmické stanici s tím, že oficiálně to bylo požehnáno a potvrzeno podpisy v roce 1993 v září. A vlastně tady vidíme základní blok kosmické stanice, kde je což je americký modul Unity, ruský modul Zarya a ruský servisní modul Zvezda. Což jsou v podstatě dva moduly, hlavně Zvezda je vlastně upravený záložní exemplář základního bloku stanice Mir. Takže opravdu tady to dědictví stanice Mir a dědictví stanice Freedom je velmi, velmi patrné. A tímhletím, že se dá dohromady ruská a americká technologie, tak se měli papírově ušetřit 4 miliardy dolarů. Protože tím, že se nakoupí levný ruský hardware, tím, že se použijí ruské zkušenosti s přípravou posádek, se zajištěním dlouhodobého pobytu stanic ve vesmíru a tak dále, tak se měli ušetřit nemalé finanční prostředky. Ale to nebyla vůbec pravda. To byl obratný, řekněme, finanční takový tah a trik. Protože tím, že kosmická stanice měla být budována na dráze, která byla dosažitelná jak z kosmodromu Baikonuru v Kazachstánu, tak z Kennedyho kosmického střediska na Floridě, tak bylo rozhodnuto, že stanice bude budována na dráze se sklonem 51,6 stupně k rovníku. Což pro nás má tu výhodu, že stanice občas přiletá i nad Brnem a je viditelná, ale oproti té původně zamýšlené dráze, kdyby stanice byla dosažitelná pouze z Kennedyho kosmického střediska, tak ta původní dráha měla mít sklon 28,5 stupně k rovníku. Čím větší sklon k rovníku, tím méně jsou raketoplány schopné při svém startu na oběžnou dráhu využít pomoci, dodatkové pomoci zemské rotace a tím klesá jejich nosnost.
Ono na těch 100 tunách se to může zdát, že je to zanedbatelné, a na těch 100 tunách je to opravdu několik procent. Jenomže uvědomme si, že z těch 100 tun připadá na náklad zhruba 15 až 20 tun. To znamená, že několik procent dolů znamená několik tun z nákladu dolů. A namísto každých 3 startů raketoplánu, tak musíte, abyste do vesmíru dostali stejné množství vynášeného nákladu, vypustit raketoplány 4. Co to znamená? Teď se dostávám k tomu, v čem udělala NASA ten finanční trik, aby opticky ušetřila peníze. NASA potřebovala dostat do jakési lajny výdaje za kosmickou stanici. Ale náklady na dopravu kosmické stanice do vesmíru ji nikdo nepřikázal jakkoliv srovnat do nějakého rozumného rozpočtu. Čili NASA skutečně obětovala to, že tu stanici dala do nějaké rozumné finanční roviny, ovšem za cenu toho, že její vynesení do vesmíru a její údržba měla stát o desítky miliard navíc. To je naproti těm 4 ušetřeným miliardám, na které přišel ten ruský hardware, nebo které se ušetřily nákupem ruského hardwareu. Pokud to chcete v konkrétních číslech, tak NASA počítala s tím, že v prvních 20 letech činnosti kosmické stanice k ní zamíří 120 raketoplánů. Což znamená zhruba 6 startů za rok. Což je naprosto taková, řekněme, normální kadence. Nedívejme se teď na současnou mimořádnou situaci po skáze Kolumbie. Ale těch 6 startů raketoplánů za rok, montážních nebo zásobovacích, je opravdu velmi rozumné číslo. Z těchto 120 startů, ovšem díky volbě právě ruské dráhy, měla být v podstatě čtvrtina úplně zbytečných. Byly tam navíc, aby kompenzovali ty ztráty u těch 90 zbývajících startů raketoplánu vzniklé z té nižší nosnosti. To máte během 20 let 30 zbytečných startů raketoplánu navíc. Kolik stojí jeden start raketoplánu? Záleží na tom, jak to počítáte, ale úplně jednoduchá rovnice je, že do dnešního dne program amerických raketoplánů od svého zahájení spolkl asi 120 miliard dolarů a uskutečnilo se přesně 114 startů. To znamená, že jeden start, pokud rozpočítáte variabilní i fixní náklady, vás vyjde plus minus na miliard dolarů. Takže vlastně z jiné kasičky, určené na provoz raketoplánu, se do té stanice přelilo 30 miliard dolarů, aby se ty 4 miliardy ušetřily. A rozložilo se to samozřejmě mezi těch dalších 20 let, pochopitelně, že těch 30 miliard nebylo vydáno během roku nebo dvou, ale rozložilo se to během následujících 20 let. Taky se ukázalo, že spoléhat na Rusko jako na partnera, na plnohodnotného partnera, není úplně nejlepší. Už tehdy mnozí američtí kongresmeni a senátoři varovali, buďme Rusům rovnocenným partnerem, ale nebuďme na nich závislí. To se Americe nepovedlo. Rusům se velice dobře podařila ta situace, že Amerika se na nich stala závislou, a je to vidět právě teď, v době, kdy vlastně Amerika nemá kapacitu na to, aby dopravovala posádky na kosmickou stanici, a nemá kapacitu na to, aby těm posádkám zajišťovala jakési záchranné plavidlo, záchranný člun. A tak zatímco z těch dvou prvních ruských modulů Zarya a Zvezda, Zarya byla vyrobena včas, protože byla do posledního šroubku zaplacena z amerických peněz, tak Zvezda, financovaná ruskou vládou, měla veliký, veliký sklus. A vtedy se uvádělo, že každý den odkladu startu Zvezdy vyjde Ameriku v dalších nákladech. To znamená skladování stávajícího hardwaru, udržování další personálu, který v podstatě pak nebude potřeba a tak dále. Tak každý den odkladu startu Zvezdy vyjde na 5 až 7 milionů dolarů, což měsíčně dělá zhruba 120 milionů dolarů navíc. Zvezda měla startovat v dubnu 98 a nakonec letěla až v červenci roku 2000. Čili spočítejte si, jaké další vlastně dodatečné náklady do programu kosmické stanice právě to ušetření přizváním Ruska přineslo. Já jsem slíbil na začátku přednášky, že se budu věnovat hlavně Rusku a Americe, ale ona ta spolupráce skřípala i s dalšími zeměmi, a protože jsem se dostal k mezinárodní kosmické stanici, tak se zmíním i o těch dalších zemích. Velký problém
měla Evropská kosmická agentura. Ta už v lednu roku 85, čili rok před zkázou Challengeru, přijala americké pozvání s tím, že se bude podílet na projektu Mezinárodní kosmické stanice. A Evropa měla velké oči tenkrát. Vypustíme vlastní laboratorní modul ke stanici Freedom. Z toho modulu by se pak mohla stát časem samostatná evropská stanice. Vyvineme vlastní raketoplán Hermes. Vyvineme několik volně letajících platform, 20-tunových vlastně jakýchsi substanic, jakýchsi velkých družic, na kterých se budou provádět pokusy v automatickém režimu a kteréžto platformy se jednou za čas spojí s tou velkou kosmickou stanicí Freedom. Kosmonauti ty pokusy zkontrolují, vymění, nastaví znovu a ta platforma zase poletí dál. V říjnu roku 1993 ESA zjistila, že na tohle to prostě nemá finanční prostředky. I s projektem Hermes, jenom když si vezmeme ten projekt Hermes, tak to trošku přepálila. Plány z 80. let hovořily o tom, že se vyrobí dva raketoplány Hermes, budou létat s 5- až 6členou posádkou a dohromady, že poletí 10x za rok. Byť postupně škrty znamenaly to, že by se počítalo pak už s výrobou jediného exempláře, který poletí se 3 kosmonauty a jenom jednou za rok, tak v roce 1993 ESA musela konstatovat, že není schopna nasadit raketoplán Hermes do operačního použití před rokem 2015. Což je datum, které nenastalo a to tady od toho října 1993 uplynulo téměř 13 let. Proto byl projekt Hermes zrušen. Proto bylo rozhodnuto zrušit i ty platformy. Prostě ESA musela i ty svoje velice ambiciózní plány dostat do nějaké rozumné latě. Tehdy se rozhodla ESA, že ušetří finance tím, že modul Columbus, který měl letět na raketoplánu, převede na raketu Ariane 5. Jenomže raketa Ariane 5 při svém premiérovém startu v roce 1995 letěla pouhých 40 sekund kvůli hloupé softwarové chybě. Snaze ušetřit za každou cenu byl do jejího palubního řídícího kontrolního systému nahraný počítačový program pro předchozí generaci raket Ariane 4. Vzhledem k tomu, že Ariane 5 a Ariane 4 letí každá po trošku jiné dráze, což je dáno mnoha odlišnými charakteristikami těch raket, tak přestože ta raketa letěla po správné dráze, tak ten software si tu správnou dráhu vyložil jako špatnou a snažil se ji usměrnit do té roviny té dráhy vlastně pro Ariane 4. Díky tomu ta raketa nevydržela nápor dynamických sil a v podstatě se rozsypala za letu ve 40. sekundě letu. Takže Evropa tehdy měla velký problém, no a Evropa se tehdy dohodla s NASA, že přece jenom modul Columbus se vrátí na palubu raketoplánu. Že modul Columbus bude opravdu nakonec vypuštěný na palubě raketoplánu. Podle současných plánů, pokud vše dobře dopadne, by se tak mělo stát koncem roku 2007, počátkem roku 2008, uvidíme. No ale zpět z Evropy do soupeření Ruska a Ameriky do oblasti nenaplněných slibů. Amerika slíbila pomoci Rusku dokončit dlouho stavěné moduly Spectre a Priroda, které Rusko vlastně slibovalo už od konce 80. let pro stanici Mir, ale na které nemělo finanční prostředky. Pardon. Rusko naopak slíbilo, že po skončení letu raketoplánu na stanici Mir, které už se v té době domluvili, opustí stanici Mir a veškeré své prostředky soustředí na Mezinárodní kosmickou stanici. Tenkrát to zase zaskřípalo, když se některé americké přístroje vydali v bednách do Ruska, aby byly namontovány na modulech Spectre a Priroda, kdy ruští celníci tyhle ty přístroje zadrželi na hranicích a požadovali za ně dovozní clo. Americká strana namítala, že žádné dovozní clo platit nebude, že je to tak, že ty přístroje že jdou pouze přes Rusko, že Rusko je jakousi transitní zemí a že ty přístroje nakonec se stejně vydají do vesmíru. Tady to je trošku otázka pro právníky, zase zůstávají na palubě ruských modulů, je to ruské výsostné území a tak dále. Faktem asi je, že trošku z hlediska etiky a slušnosti by bylo vhodné, aby Americe tyhle ty celní poplatky za transit nebo vlastně za tu cílovou zemi byly odpuštěné, nicméně odpuštěné nebyly. Amerika musela zaplatit ještě clo za své vlastní přístroje, které jejíž vypuštění si na ruských modulech zaplatila. Před chvíli jsem vám slíbil ta čísla o tom, jak to vypadalo, když byla ruská kosmonautika na počátku 90. let v krizi.
A že v krizi byla, to mi opravdu věřte, měl jsem možnost setkat se s kosmonautem Valerijem Poliakovem, který vykládal o tom, jak tehdy, aby mohli létat na stanici Mir, tak si v podstatě ruská kosmonautika vypůjčovala, a to prosím je opravdu fakt, vypůjčovala rakety z vojenských strategických rezerv. Čili rakety, z nich se v podstatě sněly jaderné hlavice, posadila se tam kosmická loď a s tímhletím se letělo na stanici Mir. Během let 91 až 94 bylo propuštěno v sovětském, nebo tehdy v Rusku už, přes 200 000 pracovníků z letecko-kosmického průmyslu. Jen počet lidí v konstrukční kanceláři Energia se snížil z 65 na 22 000. Rozpočet ruské kosmonautiky poklesl v roce 94 na pouhou desetinu toho, kolik ruská kosmonautika dostávala ještě v roce 89. Více než polovina pracovníků v kosmickém průmyslu byla starších 55 let. Více než třetina byla ve věku 45 až 55 a jen 1% bylo pod 35 let. To je naprosto jasné a logické, že zase, když se na to podíváme, kdo je na vedoucích pozicích? Samozřejmě starší pracovníci, kteří rozhodují o tom, kdo se propustí. Takže ruská kosmonautika se v té době opravdu začala potýkat s tím, že se jí nedostávalo mladé krve. A že pokud polovina pracovníků je nad 55 let, neříkám, že nemohou odvádět nějaké kvalitní výkony, nechci v žádném případě zpochybňovat věk. Naopak, zkušenosti jsou k nezaplacení, hlavně v ruské kosmonautice, kde neexistují záznamy a kde vše se předává v podstatě ústním sdělením. Ale na druhé straně prostě musíte vychovávat mladou generaci. Protože ta stará generace nemůže v kosmickém průmyslu působit věčně. Potřebujete vychovávat mladou generaci. Když už jsem tady nakousl to téma těch ústních sdělení v sovětské a v ruské kosmonautice, tak tohle to jsou prosím zdokumentované příklady opravdu z 90. let, kdy neexistovala evidence třeba toho, co se na stanici Mir posílá, co tam je, co se poslalo pryč v nákladních lodích Progress a tak dále. Takže častokrát se stalo to, že ti kosmonauti na stanici Mir dělali pořádek a našli nějaké nářadí a nějaké nástroje, ukázali to na televizní obrazovku a v řídícím středisku zjišťovali, k čemu to vlastně slouží. A v mnoha případech museli konstatovat, že nikdo neví, k jakému účelu se tyto nástroje do vesmíru dostali. Když NASA začínala spolupráci s Ruskem a potřebovala zjistit nějaké skutečnosti, tak šla za jedním ruským manažerem, a to je zase zdokumentovaná příhoda, jenom si opravdu nepamatuju přesná jména, kdo ví, jestli přesná jména existují, ale četl jsem to v jedné knížce od Jamese Oberta Hvězdami skřížené oběžné dráhy, kdy NASA šla za jedním ruským manažerem, aby jí dohledal nějaké informace o nějakých technologických experimentech. A ten manažer říkal, v pořádku, já vám to zjistím, já se zeptám tady svých kolegů, my to nějak dáme dohromady. A NASA říkala, my bychom to potřebovali i z dřívější doby. A on říkal, tak to už nedáme dohromady, ti lidi už tady nepracují. Takže opravdu v ruské kosmonautice to předávání osobních zkušeností a v podstatě to dělení dovedností a informací z generace na generaci velmi převládalo. To tady udávám jenom proto, abychom si uvědomili, jak velký problém byl ten, že v podstatě z ruské kosmonautiky na počátku 90. let zmizela mladá krev. Nicméně, a teď jedno, myslím si, že pro mnohé velmi překvapivé číslo, přestože ruská kosmonautika byla v krizi a její financování kleslo na tu v podstatě podživotní minimum, tak z různých komerčních aktivit, prodej technologií, spolupráce, pilotované lety, družicové snímky a tak dále, ruská kosmonautika v celých 90. letech generovala zhruba 1 miliardu dolarů příjmů. A proti tomu postavím jiné číslo. Rozpočet roční ruské kosmonautiky, celé ruské civilní kosmonautiky, vojenskou vůbec nevíme, celé civilní kosmonautiky se pohyboval mezi 100 až 200 miliony dolarů ročně. Takže tady se nepohybujeme v částkách 13-15 miliard dolarů jako u NASA, ale vzhledem k výrazně nižší ceně ruské práce a tak dále, tak se pohybujeme někde jinde. Nicméně faktem je, že ta zhruba 1 miliarda dolarů do ruské kosmonautiky ročně opravdu proudila. Respektive řeknu to jinak, mohla proudit. Kde ta miliarda dolarů ročně skutečně skončila, to už asi nikdo nikdy nedohledá. A do kosmonautiky z toho přišla jenom zanedbatelná částka. Nicméně i tahle ta zanedbatelná část umožnila té ruské kosmonautice zůstat v chodu. Protože těch 100 až 200 milionů dolarů od státu ročně byl opravdu pod hranicí přežití.
Na druhé straně, kdyby, já vím, že kdyby nebylo kdyby, ale kdyby celá ta miliarda dolarů v té době do ruské kosmonautiky naproudila, tak ruská kosmonautika dneska mohla být někde úplně jinde vzhledem ke svým dlouholetým zkušenostem a vzhledem ke svým nízkým cenám. Pojďme si ukázat zase takový příklad zajímavý rusko-americké spolupráce právě na tom, co byl takový velký trumf světové kosmonautiky, spojení raketoplánu a stanice Mir. Tím jsem začal tu dnešní přednášku, že potřeba vyřešit 150 technických problémů. Bylo domluveno, že za ty připojení raketoplánu ke stanici Mir, mělo jich být původně 10, 10 připojení dvou raketoplánů, bude účtována částka 400 milionů dolarů. Tahle ta byla později zvýšena na 482 milionů dolarů, přestože se Amerika rozhodla, že těch spojení bude jenom 7 a že je zrealizuje jediný raketoplán Atlantis. Když se potom rozhodla upravit i raketoplány Discovery a Endeavour pro připojení ke stanici Mir, tak si Rusko řeklo ještě navíc o dalších 200 milionů dolarů. Bez udání důvodu a dostalo je tehdy. Tehdy Bill Clinton opravdu velice tady tyto ruské snahy a tyto spolupráci americko-ruskou podporoval. Tahle ta transakce byla tak zvláštní, já jsem mi tady řekl pochopitelně velmi zjednodušeně, ale byla tak zvláštní a tak podivná, že se o ní začala zajímat americký úřad GAO, General Account Office. Hlavní účetní úřad Spojených států, v podstatě jakýsi hlídací pes, který bdí nad rozumnými výdaji amerických státních institucí, nad tím zdali neplýtvají a zdali to, co slíbí, opravdu dodrží. A to vyšetřování, které úřad GAO prováděl, bylo zastaveno osobně Billem Clintonem s tím, že americkému úřadu nepřísluší zjišťovat, co ruská strana dělá s prostředky, které ona dostane. A to ještě tady mám poznámku, do téhleté částky není započítaný nákup ruského hardwaru a služeb a další částky. Takže tohleto byla opravdu částka v podstatě téměř 700 milionů dolarů jenom za to, že se raketoplány mohly spojovat se stanicí Mir. Na druhou stranu rusové raketoplány velmi využívali k dopravě nákladu, k dopravě zásob. Když se porouchal hlavní počítač Miru, tak letěl právě na palubě raketoplánu Atlantis nový exemplář. Co je téměř neuvěřitelná příhoda, jsou ruští kosmonauti na amerických raketoplánech. To, že byla podepsána úplně na začátku spolupráce ta dohoda o letu Rusa na raketoplánu a letěl nakonec Sergej Krikalev, to je naprosto korektní, to je v pořádku. Jenomže na těch 9 letech raketoplánu se objevili 4 ruští kosmonauti. Nepočítám teď první připojení raketoplánu ke stanici Mir, kdy se tam na stanici Mir regulérně střídala posádka. Ale řekněme, na těch zbývajících 8 se objevili 4 ruští kosmonauti za neuvěřitelně zvláštních okolností. Tehdy se chystala k letu do vesmíru posádka Charlese Precourta, amerického astronauta, a tahle ta posádka se cvičila ve hvězdném městečku u Moskvy. No a Precourt samozřejmě se svým přáteli, se svou posádkou chodil i za ruskými kosmonauty, chodil na různé pitky, na různé party a tak dále. No a tam si pan Precourt padl do oka s ruskou kosmonautkou Jelenou Kondakovovou. Možná, že si padli nejen do oka, nevím. Nicméně, Charles Precourt, když se vrátil do Spojených států, osobně navrhl svým nadřízeným, aby právě Jelena Kondakovová byla zařazena do jeho posádky. Že to je krásný důkaz mezinárodní spolupráce. Ruská žena na americkém raketoplánu. Ona, Jelena Kondaková, není žádné ořezávátko, už jednou ve vesmíru předtím byla 180 dní na stanici Mir, takže to nebylo prostě jen tak někdo, ona opravdu měla za sebou kosmické zkušenosti. NASA se tehdy rozhodla, že tady téhleté, že je to opravdu velice zajímavá nabídka a možnost a že ji využije. A proč by Kondaková nemohla ten týden na raketoplánu kroužit kolem Země? Teď trošku odbočím, tohle by se dnes už stát nemohlo. Dnes má americká kosmonautika přeastronautováno. Americká kosmonautika nerozvážně nabrala mnoho astronautů do svého oddílu, takže ze zhruba 110 mužů a žen, kteří jsou v oddíle astronautů, jich přes 60 za sebou nemá ani jeden kosmický let. Čili téměř 2/3 amerických astronautů, kteří se nyní připravují k letu do vesmíru, jsou bez letových zkušeností. Tehdy, ale v polovině 90. let to bylo něco jiného. Amerika naopak měla nedostatek astronautů, takže jedno místo na raketoplánu jí vůbec netrápilo. Ještě na dokreslení té dnešní situace. Dnes jsou v oddíle astronautů i lidé z roku 96, vybraní v roce 96 mezi astronauty, kteří dosud nemají letovou nominaci.
kteří čekají na svoji první nominaci do posádky. Z oddílů z let 98, 2000 a 2004 nikdo do vesmíru zatím neletěl. Čili opravdu NASA má v současné době velký přetlak neskušených astronautů. Ale to je téma na samostatnou dlouhou přednášku. Tím chci říct jenom, že nesmíme dnešními měřítky hodnotit to, co se dělo v 90. letech. Čili Jelena Kodnaková byla skutečně zařazena do posádky Charlese Precorta. To byl let STS-84 a když si tohleto dozvěděl velitel letu STS-86, James Weatherby, tak se rozhodl, že svého ruského kamaráda, Vladimíra Titova, na snímku tady úplně vpravo nahoře, bude chtít do své posádky taky. A zase NASA mu to odkývala, že není nejmenší problém. Problém ale paradoxně a absurdně vznikl na ruské straně. Ruská strana nechtěla tohoto ruského kosmonauta pustit na americký raketoplán. S tím, že on už byl ve vesmíru čtyřikrát a s tím, že on už nemá nárok v podstatě na další kosmický let, kdo ví, jak to tam tehdy bylo. Nicméně faktem je, že ruská strana začala licitovat. Ruská strana si dala i hned takovou podmínku, že Titov může letět na raketoplánu, pokud na posledních dvou misích Rusové získají také místa. A Amerika, jak říkám, tenkrát byla velmi velkorysá, zatímco dnes, když letí do vesmíru sedmičlenná posádka raketoplánu, tak proto, aby ti nováčci dostali šanci, tak z těch sedmi astronautů jsou jenom dva až tři veteráni, zbytek čtyři až pět jsou nováčci. Tehdy letali celé posádky složené jenom z veteránů, prostě nováčci nebyli. Tak ruská americká strana to kývla. Čili na letu 84 letěla Kondakovová, na letu 86 letěl Vladimír Titov, na letu 89, což to pořadí, ono to nevychází, ale opravdu to byly lety na Mir, jdoucí po sobě, mezi tím byly další různé vědecké výpravy a podobně, letěl Salihjan Šaripov, troufám si tvrdit, že z té čtveřice kosmonautů jediný člověk, který si to tak trochu zasloužil, protože to byl nováček, ten získal letovou zkušenost. Ten se v srpnu roku 97 dozvěděl, že v lednu roku 98 poletí na raketoplánu. Já jsem se s ním potkal v květnu roku 98, čili 4 měsíce po letu. A na to, že se oficiálně udávalo, že ruský kosmonaut je na palubě amerického raketoplánu proto, aby americkým kosmonautům pomohl s komunikací s ruskou stanicí, tak tady místopřísežně prohlašuji, že jeho angličtina byla otřesná. Že se anglicky nedokázal pomaličku pořádně představit, že opravdu to teda to bylo něco neuvěřitelného. A tehdy jsem si říkal, že opravdu vesmír se může vydat kde kdo. Nicméně na druhé straně on opravdu byl profesionální kosmonaut bez letových zkušeností, čili ten let na raketoplánu Endeavour mu umožnil získat letové zkušenosti. No a konečně tím čtvrtým Rusem, který letěl na raketoplánu, nebyl nikdo jiný než Valery Ryumin. Muž, veterán ze 3 dlouhodobých letů ze 70. let. Muž, který opravdu toho pro sovětskou kosmonautiku udělal tehdy hodně. Nicméně na konci 70. let odešel do penze, nebo do penze, to je nepřesné. On se stal manažerem v konstrukční kanceláři Energia a dělil se o své zkušenosti dále. A když se objevila tahle ta šance poslat dva ruské kosmonauty do vesmíru, tak se rozhodl, že tím jedním z nich bude on. A informoval o tomto svém rozhodnutí své nadřízené a jeho nadřízení proti tomu nic neměli, takže on opravdu ve věku 59 let a po více než zhruba plus minus 20 letech nečinnosti v oddíle kosmonautů usedl do amerického raketoplánu a letěl do vesmíru. A proč letěl až na té poslední misi? On teoreticky mohl být nominovaný do té předposlední, ale on to nestihl. On musel zhubnout 30 kg. Aby vůbec tak nějak splnil také limity pro lety do vesmíru. Co je strašně zajímavé a stejně byl asi nejtěžším astronautem v historii, který letěl na americkém raketoplánu. Co je zajímavé, Valery Ryumin je velký odpůrce létání žen do vesmíru. Sám prohlašuje při mnoha příležitostech, že ženy nemají v kosmických lodích co dělat. A proto se jeho manželka jmenuje Jelena Kondakovová. Na snímku po letu STS-84. A Jelena Kondaková je vlastně jedna ze tří ruských kosmonautek. Ano, Rusko do dneška mělo pouze tři kosmonautky. Tereškovovou, Savickou a Kondakovovou.
No ale zpět k mezinárodní spolupráci, tady o těchto nominací prapodivných, zvláštních, nicméně reálných doposádek. Základem mezinárodní kosmické stanice se měl stát modul Zarya. Jak už jsem říkal, ten modul měl být a byl placený americkou stranou. Konstrukční kancelář Chruničev si řekla o částku 245 milionů dolarů. Nakonec byla dohodnuta s americkou stranou částka 190 milionů dolarů za dodávku na oběžnou dráhu, čili modul plus vypuštění do vesmíru. Nakonec byla tahle ta částka zvýšena na 210 milionů dolarů. Čili opravdu dá se říct, že ty moduly Rusko bylo schopno vyrobit a dodat za pakatel, za velice, velice lacinou částku. No a v té době také docházelo k zajímavým událostem, které měli ruští kosmonauti třeba zakázané říkat. Tohle jsem já s kosmonautem Valeriem Poljakovem, kdy jsem se s ním potkal na podzim roku 2004 v Německu. A tehdy mi Valerij Poljakov říkal, teď už to můžu říct, před 10 lety, 15. října 2004, došlo na stanici Mir k požáru, k rozsáhlému požáru, který jsme my jako kosmonauti uhasili přímo na palubě. On je trošku tlučhuba, takže samozřejmě ho uhasil sám, jeho kolegové téměř netušili, že se tam něco děje. Ale došlo tam k požáru, o kterém měli vysloveně zakázáno hovořit. Proč? Aby americká strana neměla nějaké obavy z možnosti vzniku, nebo vůbec, aby nevyslovila americká strana obavy o bezpečnost ruské kosmické stanice. Jenomže, když pak v únoru roku 1997 na stanici Mir hořelo znovu, a byl tam poměrně velký požár a rozsáhlý požár, tak už to ututlat nešlo, protože na palubě byl americký astronaut Jerry Langer. A tomu už ruská strana pochopitelně nemohla zakázat informovat americkou stranu o tom, co se na stanici děje. Tehdy kosmonautům šlo opravdu o život, protože se tam vznítilo zařízení na regeneraci kyslíku a ten plamen, vysoký asi 1 metr, blokoval přístup do jedné ze dvou záchranných kosmických lodí Soyuz. Tehdy byly na palubě stanice bylo 6 kosmonautů, takže potřebovali obě dvě kosmické lodi Soyuz k tomu, aby bezpečně přistály. Čili 3 členové posádky teoreticky by neměli šanci přistát, kdyby opravdu tam byla potřeba evakuace a 3 by tam museli v podstatě zahynout. Tahle ta situace byla opravdu velmi kritická, kdy na stanici nebylo vidět, ti určití svědci to pak uváděli, téměř na délku ruky, jak se na stanice naplnila kouřem, proto použili ty kyslíkové přístroje, jak tady vidíte. Požár neuhasili, on musel uhasnout sám, museli vypnout klimatizaci, aby nebyl okysličován a nechali ho dohořet a vyhořet a pomocí hasicích přístrojů pouze ochlazovali okolí toho místa požáru, aby se nerozšířil dále. Je zcela pochopitelné, že si pak dopřáli kosmonauti lahvičku něčeho trošku ostřejšího. Tady vidíte kosmonauty bezprostředně po požáru z lahví Brandy ve stavu bez tíže. Kdy, což je zajímavé, Rusové opravdu přes určité zákazy mají tolerováno na palubě kosmických stanic alkohol, samozřejmě v určitém omezeném množství, tím neříkám, že se tam pije, ale je opravdu ta lahev nebo dvě na palubě na tyto mimořádné situace, na Vánoce, na narozeniny, na připití, prostě vždy se nějakým záhadným způsobem najde a nikdo neví jakým. Nedávno si ruský kosmonaut Šaripov, o kterém jsem tady již hovořil, který teď pracoval půl roku na kosmické stanici, na mezinárodní kosmické stanici, stěžoval, že na palubě kosmické stanice by se měl povolit alkohol. A mnoho novinářů to interpretovalo tím způsobem, že tam alkohol vůbec není nebo že je zakázaný, ale Šaripov to myslel tak, že by se ho mělo povolit trošičku víc. A začíná spolupráce. Teď jsme odbočili k tomu požáru, to jsem jenom přeskočil, abych dodržel tu jakousi logickou souslednost s Valerijem Poljakovem. 14. března roku 1995 odstartoval na palubě lodi Soyuz první americký kosmonaut. Ano, kosmonaut je ten, kdo lítá ruskou lodí. Takže Američané svého prvního kosmonauta vyslali do vesmíru v březnu roku 1995. Byl to Norman Taggart. A tehdy ta jeho mise proslula opravdu tím, že tam problémy velké byly. Já teďka odskočím a hned se k té misi vrátím. V tom roce 1995 byly problémy s Ruskem, mezi Ruskem a Amerikou, byly tam třenice, kdy Rusko požadovalo, že mezinárodní kosmická stanice se začne stavit u Miru, aby tak vlastně raketoplány zásobovaly dále Mir a zásobovaly tak i kosmickou stanici, na což Amerika nepřistoupila. Nicméně, zpět k Normanu Taggartovi. Tady se právě krásně ukázala ta odlišnost mentalit a kultur jednotlivých. Ruští kosmonauti mají totiž takovou zajímavou tradici.
když jedou a založili Gagarin, a ruští kosmonauti jsou velice pověrčiví, takže oni si na tradice potrpí. Když jede autobus s kosmonauty z místa, kde kosmonauti se oblékli skafandry, čili z té přípravné haly, jede na startovací rampu, tak zhruba v půli cesty zastaví, kosmonauti vystoupí, rozepnou zip a vyčurají se na pneumatiku autobusu. Je to opravdu z tradičních důvodů. Jedinou výjimkou jsou ženy kosmonautky, ty to tak jednoduché nemají. Pokud mi nevěříte... Tohle to je sovětsko-francouzská posádka z roku 1982. A už cestou na ten start v březnu roku 1995 se Norman Taggart odmítl v podstatě jako první kosmonaut v historii sovětské, nebo už teď ruské kosmonautiky, tak se odmítl k téhle tradici přidat. Jeho oficiální zdůvodnění znělo, vždy je tady plno amerických novinářů z teleobjektivy. Představte si, jak by to vypadalo, kdyby v americkém bulvárním tisku na titulní stránce vyšla takováhle fotografie s tím, že americký astronaut občůrává ruský autobus. Tady vidíme tu posádku ještě jednou. Takže Norman Taggart se už tehdy odmítl přidat tady k téhleté ruské tradici. A ty problémy pak gradovaly i na oběžné dráze, kdy se tam porval doslova do písmena a do krve s ruským kosmonautem Gennadijem Strekalovem. Tam to bylo velice zvláštní sledovat, kdy jeden den ruská strana vydala zprávu, že kosmonaut Gennadij Strekalov si poranil ruku po té, co čistil špínu za určitými přístroji a trošku si tu ruku odřel. Druhý den americká strana vydala tiskovou zprávu, že astronaut Norman Taggart má zraněné oko. Poté, co ho při vykládání nákladu z lodi Progress udeřil jeden z kontejnerů nad oko. Zpráva nehovořila o tom, kdo tam ten kontejner poslal. Ale říkám, byly to prostě kulturní rozpory, nebyly malé a přetrvávají, a nejen mezi kosmonauty. Tohle je druhá posádka Mezinárodní kosmické stanice, jeden z nejlepších týmů, jaký se kdy dostal do vesmíru. Tohle je parta James, vzadu, James Voss, Susan Helmsová, Američané a Rus Yuri Usačov. Jen jako zajímavost, Susan Helmsová se stala, asi je to týden nebo dva týdny, odešla z NASA před několika lety, vrátila se ke kariéře v americkém letectvu a říkám, je to týden nebo dva týdny, co se stala velitelkou letecké základny Patrick Air Force Base na Floridě. Což rozhodně svědčí o tom, že tato dáma asi opravdu nebude jen tak někdo a že na sobě nenechá dříví štípat. Tahle ta posádka měla strašně zajímavý problém, ale ne mezi sebou. Znovu zdůrazňuji, tihleti kosmonauti vycházeli báječně a fantasticky. Ale jednou, když bylo potřeba převzít nějaké příkazy z ruského řídícího střediska, tak nebyl k dispozici kosmonaut Yuri Usačov jako velitel posádky, ale on pověřil, on dělal na nějakém experimentu, nechtěl to přerušovat, pověřil Jamese Vosse k tomu, aby komunikoval s řídícím střediskem, aby to za něho v podstatě vyřídil. Ruský kontrolor odmítl komunikovat s americkým astronautem s tím, že toto je určeno pouze pro ruského kosmonauta. Yuri Usačov následně udělal to, že se zvedl tedy od práce a toho ruského kontrolora seřval, že takhle by to nešlo, že oni potřebují pracovat a ne se hádat, které informace jsou určené pro ruského a které pro amerického kosmonauta, odešel. Takže ten ruský kontrolor to nakonec tomu Američanovi chtě nechtěl, musel vyklopit. Ale tím chci ukázat spíš to, že ty problémy jsou i tady dole na zemi. Že je to opravdu odlišná mentalita, ruská, americká, a je to střed kultur. Zeptejte se kohokoliv, kdo obchoduje nebo vyjednává se zahraničím, s lidmi ze zahraničí. Opravdu, mentalita německá je jiná než mentalita česká. Mentalita rakouská, mentalita maďarská, a to jsme jenom tady na našem malém území, kde máme velice podobné zvyky, podobnou historii a tak dále. Takže bohužel i ty kulturní problémy do toho patří. Já už jsem tady několikrát naznačil, Rusko třeba se snažilo svůj klenot, svoji stanici Mir udržet ve vesmíru za každou cenu. I za cenu toho, že některé z finančních prostředků, které Amerika přímo investovala do Mezinárodní kosmické stanice, Rusko různými cestičkami přelilo do programu Miru. Rusko se Mir snažilo zachránit mimo jiné založením společnosti Mir Corporation, která chtěla stanici Mir jaksi zprivatizovat, létat tam s kosmickými turisty,
provádět tam komerční pokusy a tak dále. Toto jí nevyšlo. Přišla s projektem společnost Mir Corporation stanice Mini Station 1, která měla být vypuštěna, vlastně odvozená od lodi Soyuz a měla být vypuštěna někdy v roce 2004, ale na tento projekt se samozřejmě nesehrali žádné finanční prostředky. Tady mám trošku rozepsaný rok 2000, kdy Rusko nedodrželo ten svůj slib, že po skončení míru vyčlení veškeré své zdroje na udržení provozu nebo na zahájení provozu Mezinárodní kosmické stanice. Kdy Soyuz 205 měli zamířit ke stanici Mir a přitom Rusko vědělo dobře, že v tom roce bude možná potřeba dvou Soyuzů k Mezinárodní kosmické stanici, čili čtyři celkem Soyuzy by mělo mít, ale mělo jenom k dispozici tři a tak dále. Stejně tak kosmické lodi Progress přislíbené výrobních čísel 242, 253, 254 slíbilo Rusko pro kosmickou stanici a najednou 242 letěla ke stanici Mir, jakožto jeden z dalších zásobovacích progresů. Čili vidíte sami, že tam to byla doba takových trošku nenaplněných slibů. Už jsem tady uvedl, že modul Zarya financovala americká strana, modul Zvezda financovalo Rusko z vlastních zdrojů a že tam byly velké, velké problémy. Opravdu ten modul sklouzl o více než dva roky z technických důvodů. NASA proto musela udělat to, že začala stavět vlastní nouzový modul, takzvaný modul ICM, Interim Control Module, na který uvolnila pro začátek 100 milionů dolarů, ale celkově by musela uvolnit několikanásobně výše, proto aby v podstatě tento modul převzal úkoly, které měl dělat modul Zvezda. Modul Zvezda totiž byl klíčovou komponentou kosmické stanice a nebylo možné tu stanici budovat dále bez přístrojů a bez dalších systémů umístěných na modulu Zvezda. Čili NASA se musela rozhodnout, že pokud ty moduly, odklady modulu Zvezda budou pokračovat do nekonečna, takže musí vytvořit vlastní náhradní modul. No a to samozřejmě stálo další finanční prostředky, další čas a tak dále. NASA požadovala v roce 1998 injekci, vydatnou finanční injekci pro Rusko ve výši 1,2 miliardy dolarů. Tato finanční injekce v podstatě měla umožnit Rusku dodržet jeho předchozí závazky, kdy z té částky 1,2 desetiny miliardy dolarů mělo 660 milionů jít pro ruskou kosmonautiku, 90 milionů na úpravy raketoplánů, které by ale byly prováděné v podstatě, řekněme, v Rusku, byly by prováděné pomocí ruského hardwareu, ruských stykovacích uzlů vyvinuté pro raketoplány nebo kosmoplány Buran a byly by investovány do toho nového řídícího modulu na místo modulu Zvezda. Tehdy je strašně zajímavé, že v jedné tiskové zprávě NASA, která se ještě dá dohledat na internetu, doslova stálo, že NASA uvolnila 150 milionů dolarů na nákup tří lodí Progress a dvou dalších lodí Soyuz. Tam je důležité to slovíčko dalších. To je jenom taková řečnická otázka, na kterou sám neznám odpověď, kde ty další lodě Soyuz asi jsou. Rusové nikdy Americe žádnou loď Soyuz oficiálně od té doby neprodali nebo Američané ji oficiálně nepoužívali, takže z největší pravděpodobností tehdy investovaných 150 milionů dolarů se opět rozplynulo, nikdo neví kde, protože žádná ruská loď placená Spojenými státy nikdy oficiálně nestartovala. Abyste si udělali představu, jak se tehdy Rusko snažilo pumpovat Ameriku, tak tohle to je ten první modul, modul Zvezda, Zarya, který se vydal vlastně jako první část Mezinárodní kosmické stanice do vesmíru. A přestože tento modul byl kompletně financovaný Amerikou, byl financovaný NASA, byl financovaný z amerických prostředků, tak za každou ptákovinu si Rusko nechalo velmi dobře zaplatit. Na tomto modulu byla umístěna třeba americká vlaječka a účet za ní, který Rusko vystavilo za namalování téhleté vlaječky, byl 980 tisíc dolarů. Všichni vidíte, že ta vlaječka je na tom modulu velmi dobře patrná. Tady dole. Tady. Z té doby se opravdu dochovaly e-maily z NASA, kdy se jednotliví manažeři kosmických programů mezi sebou radili, co ještě bychom od těch Rusů tak asi mohli koupit.
kdy tehdy opravdu bylo cílem do toho Ruska napumpovat za každou cenu peníze, kdy to v podstatě oni dostali befelem zhora. A to je takový trošku politický problém celé Mezinárodní kosmické stanice a spolupráce. Kdy v podstatě o té spolupráci bylo rozhodnuto na úrovni politické a nikoli na úrovni technické nebo technologické. Pro vaši představu, kde ty peníze možná končí, je tady žádné propojení, žádný důkaz propojení nemám, neexistuje, nedohledal jsem, takže neberte tohleto jako fakt, ale jenom jako jednu z možností. Tohle jsou vily v úvozovkách řadových kosmonautů, bývalých hrdinů Sovětského svazu ve Hvězdném městečku. Jejich průměrný měsíční důchod je teď už snad 50 až 100 dolarů každý měsíc. Dokud ještě žil kosmonaut Nikolaj Rukavišnikov, tak jeho důchod, což bylo asi před 6-7-8 lety, jeho důchod měsíční byl 25 dolarů a on svůj byt hrdiny Sovětského svazu ve středu Moskvy musel pronajímat za další 25 a žít na chatě na své zahrádce jen proto, aby neumřel hlady. Tohle to jsou viry, které si někteří bývalí sovětští kosmonauti, kteří se stali manažery a kteří získali ta vysoká místa v programu mezinárodní spolupráce, postavili ve Hvězdném městečku ze svých platů, jak říkám, oficiálně 50 až 100 dolarů měsíčně. Jsou to vily kosmonautů Ryumina, Glaskova, Klimuka a dalších. Ale říkám, neexistuje tady žádný přímý důkaz, ale vzhledem k tomu, že se ty peníze projící do sovětské kosmonautiky, a to buď to od Američanů, jak jsem tady ukázal, třeba těch 700 milionů dolarů za připojení raketoplánu k Miru, anebo miliarda dolarů ročně z komerčních dalších komerčních aktivit, takže ty peníze někde rozpustit museli, tak to je velmi, velmi evidentní. Přestože Američané přestali létat na Mir, tak Rusko se drželo stanice Mir zuby nehty. Jsme schopni získat ročně 100 milionů dolarů za zahraniční lety, hřímal Jurij Koptěv, tehdy ředitel ruské kosmické agentury. No jo, jenomže těch 100 milionů dolarů jim platila Amerika za to, že tam mohli létat američtí astronauté. Další zákazníky Rusko nemělo, proto také po skončení rusko-americké spolupráce na stanici Mir velmi, velmi záhy skončil. Objevily se problémy i technické, ano, nejenom politické, ať tady nejenom řeším tyhle ty záležitosti. V květnu roku 99 se dostal modul Zvezda, byť ne úplně dokončený na Bajkonur a před koncem roku měl být vypuštěný. Jenomže v červenci a v říjnu roku 99 dvě rakety Proton havarovaly. A protože ten modul byl klíčový pro celou kosmickou stanici a jeho zničení při startu by znamenalo odklad stanice o 2-3 roky, tak bylo rozhodnuto, že ten modul že bude ještě odložený a že před tím ostrým startem musí být provedené nejméně 4 úspěšné vzlety raket Proton, takže ten modul byl odložený až na červenec roku 2000. Ale abych nekydal jenom do Ruska, já tady zase nechci se trefovat jenom do jedné strany, protože to máslo na hlavě měly obě dvě strany. A ty problémy s účetnictvím a s plýtváním prostředků měla NASA taky. Jeden příklad za všechny. NASA si udržovala vlastní čárterovou leteckou linku na trase Moskva Houston a každý týden na téhleté lince letělo dopravní letadlo s kapacitou asi 160 pasažérů, jehož průměrná obsazenost byla 7 lidí. Než úřad GAO, ten General Account Office, stopnul tady tohleto plýtvání, kdy se zjistilo, že prostě i letenky v nejvyšších třídách se zdaleka nevyrovnají tady tomuto plýtvání, tak NASA takto zbytečně prolétala mezi Houstonem a Moskvou asi 25 milionů dolarů. A takovýchto příkladů bychom mohli najít ještě celou další řadu. Tohle je třeba problém raketoplánu Columbia při startu v červenci roku 99, kdy tady došlo k poškození jednoho z jeho motoru při startu, tady vidíte únik okysličovadla v tom motoru, kdy ten plamen opravdu nemá pravidelné hoření, což znamenalo na nějaký čas přerušení letu raketoplánu, čili i kdyby modul Zvezda byl vypuštěný zavčas, tak zase se stálo kvůli americké straně. Stejně tak i americké moduly měly zpoždění, ale tam šlo spíš o to, že ty moduly byly placené Spojenými státy z vlastních peněz, čili nešlo o to, že by ty peníze byly nějak zpronevěřované, ale že ty technické a organizační problémy byly čistě na straně Spojených států. Ale znovu zdůrazňuji, byly tady. Já nechci dělat nějakého smírčího soudce, že jedna strana je taková, druhá strana je maková. Podívejte se na současnou situaci. Dnes v podstatě Rusko drží mezinárodní kosmickou stanici svými prostředky, protože raketoplány už 3 roky fakticky nelétají, respektive jeden start za 3 roky se nedá počítat za pravidelný provoz.
O svém modelu pro mezinárodní kosmickou stanici uvažovala také Ukrajina. Ovšem, tohle je také někdy zkreslováno, to neměl být vlastní ukrajinský modul. Ukrajina se nabídla, že kdo bude chtít a kdo si zaplatí, takže tomu ten modul postaví a vyrobí. Takže tady nešlo o vlastní ukrajinský modul, ale zase o snahu získat finanční prostředky. Aby se nám ta spolupráce pěkně zamotala, tak v roce 2000 byl přijatý v Spojených státech tak zákon, takzvaný Iran Non-Proliferation Act, v němž se vysloveně uvádí, že vládou financované americké organizace nesmí nakupovat zboží a služby od vládních organizací zemí, které Iránu umožní rozvíjet nukleární technologie. Čímž přívod peněz z NASA nebo z dalších soukromých firm do ruské kosmonautiky prakticky vyschnul. No a Rusku se to velice nelíbilo. Rusko poslední několik let velmi bojovalo o to, aby Američané začali platit za lety amerických kosmonautů na stanici, na mezinárodní kosmickou stanici na palubách lodí Soyuz, protože raketoplány nelétají a celá vlastně váha té kosmické stanice ležela právě na Rusku. Jenomže tento zákon to znemožňoval. K tomu zákonu se ještě za chvilinku dostaneme. Velkou potyčku mezi Ruskem a Spojenými státy vyvolaly lety takzvaných kosmických turistů, kdy Amerika byla vehementně proti, kdy vyhrožovala, že poté, co se do vesmíru vydal první turista Dennis Tito, tak vyhrožovala, že za práci amerických astronautů, které museli tomuto multimilionáři věnovat, takže pošle Rusku fakturu. Nikdy žádnou fakturu neposlala NASA. Jenom tak uvádím okrajově informaci, že v médiích se často uvádí částka 20 milionů dolarů za let jednoho turisty. Není to pravda. Oficiálně, pochopitelně, je to částka oficiální, je to ale částka jakási vyvolávací. Každý z těch turistů si dle svých schopností a možností domluvil větší či menší slevu. Dennis Tito letěl za 12,5 milionů dolarů. Druhý turista Mark Shuttleworth letěl za 14 milionů dolarů. Když měl letět Sergej Polonský, ruský multimilionář, tak v jeho případě se uvažoval, nebo on nabízel částku 5 milionů dolarů, která je tedy poměrně možná směšná, ale ruská strana velmi vážně jeho nabídku zvažovala. Nakonec se rozhodla ji zatrhnout z bezpečnostních důvodů. Tam byl problém v tom, že Polonský se zařadil do výcviku pouhých 8 týdnů před startem. On teda měl za sebou už jako správný multimilionář a příznivec kosmických letů už několik, řekněme, zkušebních výcviků ve hvězdném městečku, které absolvoval na komerční bázi. Ale tady se snažil zneužít toho, že Rusko nesehnalo platícího zákazníka předloni na podzim do lodi Soyuz a 8 týdnů před startem nabídl částku 5 milionů dolarů. Představitelé ruské kosmonautiky se jí velice vážně zaobírali, přestože ta částka už je poměrně nízká, ale i tak by se jim vyplatila. Nicméně, za prvé, Sergej Polonský je podnikatel s nepříliš valnou pověstí a za druhé, tím, že by akceptovali tuto nízkou částku, tak by si do budoucna snížili, velmi, velmi snížili laťku pro vyjednávání s dalšími turisty. Takže když loni na podzim letěl Gregory Olsen, americký multimilionář, tak platil 14,5 milionu dolarů za svůj let. Dennis Tito, jak jsem říkal, první turista, nebyl žádaný na kosmické stanici, kdy američtí astronauté měli striktní příkazy, jak se k němu chovat nebo jak se k němu nechovat, kdy dokonce NASA zakázala na svých webových stránkách zveřejnit jakoukoliv fotografii Dennise Tita. Ono to nakonec nebylo dodrženo, protože Dennis Tito se opravdu na webové stránky NASA dostal. A to na tomhletom snímku. Tady vzadu nahoře, ono to špatně vidět. Tam je fotografie právě Dennise Tita z doby jeho kosmického letu. Když se podíváme tady, tak tady, já vím, že není zrovna nejlépe vidět, ale přece jenom alespoň tímto způsobem se na oficiální stránky NASA vetřel. No před chvíli jsem vám říkal, že tady pokusíme rozšifrovat jedno velké tajemství ruské kosmonautiky. Kolik stojí raketa Soyuz a kolik stojí kosmická loď Soyuz? Znovu zdůrazňuji to, co už jsem jednou řekl, z oficiálního ruského rozpočtu to nezjistíme. Ruský rozpočet dává na pilotovanou kosmonautiku ročně zhruba 150 až 250 milionů dolarů, ale na co jdou jednotlivé částky, se z toho oficiálního rozpočtu zjistit nedá. Tady je třeba jeden problém v tom, že ruská kosmonautika ve velké míře využívá služeb vojáků. To znamená, že se velice špatně určuje, co má vlastně ruská kosmonautika zdarma, protože pro tu armádu v podstatě to vypuštění rakety je svým způsobem výcvik, je svým způsobem trénink a za co už se platí.
Takže opravdu podle oficiálního ruského rozpočtu nezjistíme, kolik stojí kosmická loď Sojuz a kolik stojí jedinostná raketa. Takže já jsem tady udělal seznam různých zdrojů, kde se o ceně těchto prostředků uvádí, a pojďme se teď na ně podívat, abychom viděli a snažíme se dopátrat nějakého, řekněme jenom trošku rozumného cíle a trošku rozumného závěru. Denis Tito, první turista, který nakonec platil 12,5 milionu dolarů za svůj let, tvrdil a tvrdí, že mu Rusko nabídlo let, který by udělal výhradně pro něho, čili jakýsi solový vyhlídkový let kolem Země, který by neletěl žádné kosmické stanici nikam, a za tu misi Rusko chtělo 40 milionů dolarů. To znamená, že raketa a kosmická loď se musí vejít včetně startu a všeho do 40 milionů dolarů. Jinak by Rusko těžko dotovalo amerického multimilionáře. Firma Starsem nabízí raketu Soyuz za 40 až 50 milionů dolarů, ale při objednávce dvou a více je cena 35 milionů dolarů. A to je zase jenom raketa bez kosmické lodi. Nicméně se uvádí v těch materiálech z firmy Starsem, že v podstatě její marže je 50%. To znamená, že skutečná cena hardwareu je zhruba polovina a zbývající polovina je obchodní marže firmy Starsem. To znamená, že když půjdeme na těch 35, tak zase nám vychází, že kosmická raketa by mohla stát, řekněme, mezi těmi, nebo kolem těch 20 milionů dolarů. Počátkem 90. let Glavkosmos, ruská firma, nabízela nosič Soyuz za 10 až 12 milionů dolarů, ale to je zastaralý údaj a toho se nedržíme, protože tehdy se Rusko snažilo získat finanční prostředky za každou cenu, takže prodávalo své rakety a své služby i pod cenou. V oficiálním rozpočtu, pokud bychom to rozpočítali, tak se počítá na kosmickou loď a raketu vždy po 20 milionech dolarů. Ale pozor, tohle to je odhad, který vychází z toho, jakou částku má ruská kosmonautika k dispozici a z toho, kolik letů je schopna zajistit. Čili prostým dělením, prostými kupeckými počty, ničím jiným. Takže tohle to berme jako odhadné, jako pevnou částku. Anatolij Perminov, hlava ruské kosmonautiky, nedávno prohlásila, že loď i raketa stojí stejně každá 400 milionů rublů, čili loď i raketa stojí po 14 milionech dolarů. Což vůbec není moc a je to takové reálné číslo a v podstatě se dostáváme k tomu, co už jsme tady viděli výše, že opravdu ta cena může být někde kolem těch 15 až 20 milionů dolarů za raketu a loď. Evropská kosmická agentura nakupuje lety kosmonautů za cenu zhruba milion dolarů nebo milion euro za den, čili desetidenní let stojí těch 10 milionů euro až nebo 13 milionů dolarů. A to je zhruba zase ta třetina toho příspěvku na tu misi, čili za cenu rakety a za cenu kosmické lodě. Turistické lety, podívejme se na to, kolik kdo platil, když si spočítáme opravdu, kolik stojí loď, nebo když budeme vycházet z toho, že každý z těch turistů zaplatil tu svoji třetinu ve třímístné kosmické lodi, pokud platil alespoň třetinu, tak opravdu se zase dostáváme za cenu loď plus raketa na 40 milionů dolarů. A i ta nabídka Polonského za pouhých 5 milionů byla braná vážně. Ona byla dost nízká, ale zase na druhé straně nebyla vyloženě nějak smrtelně nebezpečná. Opravdu i tuhletu cenu Rusko bralo zcela vážně. No a další zdroj, britský publicista Charles Wick, uvádí, že raketa stojí 17 milionů dolarů a kosmická loď 3 miliony. Což si myslím, že u té kosmické lodi je hrubě podsazená částka, ale těch 17 je zhruba ta částka, na kterou jsme se dostali. Čili pokud to zhrneme, pokud to tak nějak zprůměrujeme a zhodnotíme důvěryhodnost jednotlivých zdrojů, tak nám vychází, že raketa stojí 15 až 20 milionů dolarů a kosmická loď taktéž 15 až 20. Jenom taková zajímavost, ruská kosmická loď Soyuz, ač oficiálně jednorázově použitelná, má na své palubě asi 35 různých přístrojů, které jsou vícenásobně použitelné. Takže opět se špatně počítá to, zdali ten přístroj je použit jednou nebo pětkrát a tak dále. Čili ty náklady skutečně nelze jednoznačně říci. Pojďme se jenom ve stručnosti už na závěr podívat toho, jak se Rusko trošku nezbavilo těch svých starých, řekněme, zlozvyků. Zase nemyslím to nějak ve zlém, ale prostě žijeme v 21. století. A když kosmická loď Soyuz TMA-1 v roce 2003, před třemi lety, minula přistávací oblast o 480 kilometrů
A v prvním prohlášení ruské kosmonautiky se uvádělo, že kosmická loď minula oblast, protože foukal silný vítr. Tak to přece jenom neodpovídá komunikaci v 21. století. Pochopitelně Rusko to později vysvětlilo, ta loď opravdu měla technickou závadu na jednom ze svých navigačních přístrojů a z normální sestupové křivky přešla na balistickou dráhu sestupovou. Takže skutečně přistála o 480 km dříve, než měla. Což byl velký problém, protože zase samozřejmě, že neštěstí nechodí po horách, ale chodí po lidech. A zrovna při této misi, kdy to bylo potřeba, byla při přistávací manévru zničena navigační anténa, čili kosmonauti nemohli komunikovat. Takže než našli záchranné vrtulníky, tak to trvalo 2 hodiny a byly to velmi krušné 2 hodiny, protože tohle to bylo první přistání z vesmíru po zkáze raketoplánu Columbia, čili bylo velmi ostře sledované. Ale opravdu vysvětlení, že v cílové oblasti foukal vítr a že kosmická loď kvůli tomu minula oblast o 480 km je trošku přitažené za vlasy. Obě dvě strany se navzájem potřebují. Rusko potřebuje Ameriku, Amerika potřebuje Rusko. Prostě ta spolupráce byla takto nastavena. Vezměme si třeba to, o čem se málo ví, že ruské lodi Soyuz a Progress používají navigační zařízení Kurs pro automatické setkávání s mezinárodní kosmickou stanicí. Tohleto zařízení je vždycky z lodi vyšroubováno a na palubě raketoplánu se vrací zpět na Zemi a pak je odesláno do Ruska a v Rusku ho recyklují, přeskouší a jestli je vhodné, tak ho použijí na další kosmické misi. Protože to zařízení navigační je poměrně rozměrné, tak ho Rusové nemohou vracet na Zemi ve svých lodích Soyuz. Proto Rusové čekali v podstatě jak na smilování, na obnovení letu amerických raketoplánů loni, protože ty zařízení Kurs se jim nahromadily na palubě Mezinárodní kosmické stanice a tady na Zemi už neměli téměř co montovat do svých kosmických lodí. Ano, můžou si vyrobit další, ale na druhé straně právě začali hřešit v koncem 90. let na lety raketoplánu, takže tu výrobu těch zařízení Kurs výrazně utlumili. A než by na ní naběhli zase na nějakou plnou úroveň, tak to trvá mnoho let a pohltilo by to nemalé finanční prostředky. Proto Rusové v současné době velmi spoléhají právě na americké raketoplány vlastně v tom, že jim Američané vrací některý hardware, který oni pak mohou znovu používat při svých dalších kosmických misích. Takže znovu zdůrazňuji, vidíme, že obě dvě strany se teď potřebují navzájem. Prostě ten propletenec té spolupráce je momentálně takový. Otázky jsou také kolem střídání posádek na Mezinárodní kosmické stanici. Mělo by Rusko účtovat finanční prostředky? Nemělo by? Těžko říct. Původní plány byly takové, že nejprve ještě u té stanice Freedom, že bude posádky střídat jenom raketoplán, pak se počítalo raketoplán plus nějaká americká záchranná loď. Pak se počítalo s tím, že to bude létat ke stanici raketoplán plus bude nějaký záchranný ruský Soyuz, který bude ale sakum prásk 100% zaplacený. Pak, když se objevil projekt Mezinárodní kosmické stanice, se uvažovalo o tom, že raketoplán a Soyuz se budou střídat v dopravě posádek do vesmíru. Později se uvažovalo o tom, že bude posádky střídat pouze raketoplán a Soyuz bude coby záchranné plavidlo. A pak bohužel přišel raketoplán Columbia, kdy se ukázalo, že raketoplány nejsou schopné zajistit po několik let střídání posádek, takže Soyuz převzal i vlastně tu roli nejenom záchranného plavidla, ale i prostředku pro střídání posádek. Takže vidíte sami, že se to trošičku vyvíjelo a že opravdu soudit, zdali to Rusko má nebo nemá zajišťovat. Pravdou je, že Rusko slíbilo zajistit záchrannou loď, nikoli v dopravu posádek. A to bylo vlastně v každé fázi platné, čili zase on ten požadavek Ruska kompenzovat vynášení amerických astronautů do vesmíru na palubě Sojuzu je poměrně oprávněný. Jenomže právě ten Iran Non-Proliferation Act, ten americký zákon, zabraňoval Americe, aby se ty místa na lodích Sojuz kupovala. A tak jsme se loni dostali do velice zajímavé situace, kdy se vlastně blížil konec té základní ruské dohody, kdy Rusko slíbilo 11 lodí Soyuz, co by záchranné lodě, do dubna roku 2006 a pak konec. To slíbilo kdysi dávno, v 90. letech, kdy se počítalo s tím, že teď už stanice bude hotová a že Američané budou mít nějaký vlastní záchranný člun od té doby. Víme, že všechno je jinak, stanice je v nedohlednu a americký záchranný člun, jestli bude po roce 2012, tak budeme rádi.
Nicméně Rusko samozřejmě ty platby požaduje, Američani platit nemohli, takže se to muselo nakonec řešit tak, že Amerika dostala ultimátum a že Amerika se nakonec rozhodla za ty lety svých astronautů na lodích Sojuz platit, a to částku zhruba 22 milionů dolarů za let jednoho astronauta. A co je málo známé, přestože tady je ten Iran Non-Proliferation Act, čili ten iránský zákon, tak, který zakazoval už v loňském roce platby za lety kosmonautů, nebo vůbec jakékoliv platby do Ruska, tak tady platba provedena byla. Ale ne finanční, byl to barter, byl to obchod. Kdy v podstatě to, že letěl William MacArthur na snímku vlevo, který teď momentálně pracuje na palubě Mezinárodní kosmické stanice, bylo kompenzováno tím, že Rusko se zřeklo svého následujícího, nebo že Rusko získalo místo na palubě raketoplánu Discovery ST-121, který poletí letos v červenci, a Rusko tohleto místo obratem ruky prodalo Evropské kosmické agentuře. Čili Rusko získalo peníze tak, že získalo zdarma místo na raketoplánu, které obratem prodalo. Za let německého astronauta nebo kosmonauta Thomase Reitera Rusko obdrží zhruba 30 milionů eur. Což je poměrně vysoká částka, ale Thomas Reiter letí na půlroční pobyt na Mezinárodní kosmickou stanici, takže zase ta částka není kdo ví jak závratná. Reiter měl letět už s 11. základní posádkou na Mezinárodní kosmickou stanici. Tady vidíte emblem s jeho jménem, emblem bez jeho jména. S tím, jak docházelo k odkladům raketoplánu, tak se přesunul do 12. základní posádky. Ta krouží kolem Země dnes. Tam taky nebude. Teď to vypadá, že by snad mohl stihnout tu 13. základní, která startuje vlastně za 2 dny do vesmíru, a Thomas Reiter by ji měl doplnit v červenci letošního roku. Uvidíme, jak to bude. Tohle je emblem, už nebudu dlouho zdržovat, emblem letu STS-121, kde právě Thomas Reiter se stal tím členem posádky. To je to místo, které Rusko prodalo Evropské kosmické agentuře. Kdy v podstatě tady jsou 3 verze emblémů podle toho, jak se momentálně vyvíjela situace. Trošku mě to připomíná 3 veterány a lijeme z kulek písmenka a podobně. Kdy to místo v podstatě bylo na tom emblému nejprve prázdné, ale vědělo se, že tam poletí jeden ze 3 kosmonautů. Buď měl letět Sergej Volkov v případě, že by se Rusko, Evropa a Amerika na prodeji toho místa nedohodli. Volkov byl v podstatě vyměněný za toho Williama MacArthura, který v současné době krouží na palubě kosmické stanice. V případě, že by tam nebyla udělána dohoda, měl letět ruský kosmonaut na palubě amerického raketoplánu. V případě nejpravděpodobnější verze, kdyby se celá tahle ta trojčlenka uskutečnila, kdyby se Rusko, Amerika a Evropa dohodli, tak na emblem měl být dopsaný Thomas Reiter, a to je ten současný stav, kdy opravdu Thomas Reiter by měl letět. V případě, že by se vůbec strany nedohodly a že by se některá z těch stran úplně vzpříčila, to znamená, že i Rusko by se vzpříčilo proti letům Američanů na Sojuzech, tak tam žádný Rus neměl letět a měla to místo zaujmout americká astronautka Tracy Caldwellová. Ono opravdu Rusko dalo loni na podzim Americe, a já tomu celkem rozumím, celkem pochopitelně, ultimátum. Buď to se do 31. října loňského roku vyjádříte k tomu, jestli nám budete platit od dubna roku 2006 za lety kosmonautů, anebo příští posádka na palubě Mezinárodní kosmické stanice bude výhradně ruská. Čili Rusko do toho 31. října připravovalo k letu do vesmíru Pavla Vinogradova a Olega Kononenka, co by tu základní část posádky, a spolu s ním měl na lodi Sojuz v tom případě letět Thomas Reiter z Německa. Čili absurdní situace by byla v tom, že stanice vybudovaná převážně z amerických peněz a převážně z americké iniciativy a převážně americkým úsilím by se ocitla bez amerického astronauta na palubě. Takže není se čemu divit, že skutečně asi 2 nebo 3 dny před vypršením tohoto ultimáta udělali američtí zákonodárci výjimku a ty platby za lety Američanů na lodích Sojuz povolili. Nejsmutnější asi byl právě Oleg Kononenko, který dosud ve vesmíru nebyl, který se chystal na svoji první kosmickou misi a kterému tak možná uniklo jeden zajímavý rekord nebo jedna zajímavá skutečnost, protože Rusko mělo do dnešního dne ve vesmíru 99 kosmonautů. Čili Oleg Kononenko se mohl stát, nestane, možná se stane za nedlouho, uvidíme, tím s tím ruským kosmonautem ve vesmíru.
posádky kosmické stanice. To je samostatná kapitola. O tom by se dalo vykládat dlouho, předlouho. Každopádně faktem je, že Amerika původně počítala, že všichni velitelé budou američtí. Rusko se vzbouřilo, takže teď se to střídá. Jednou velitel je Rus, jednou je Američan a tak dále. Anatolij Solovjev, veleskušený ruský kosmonaut, který měl letět v první posádce do vesmíru po páté, s tím, že čtyřikrát předtím byl velitelem, ale na té páté misi měl být jenom palubním inženýrem, odmítl tu nominaci s tím, že nebude pod méně zkušeným americkým velitelem. Jeho kariéře to neuškodilo, on pak po páté letěl jako velitel na stanici Mir. Anatolij Solovjev se stal jediným kosmonautem v historii, který letěl vlastně pětkrát jako velitel na palubu kosmické stanice Mir. Další problémy mezinárodní spolupráce, už jenom velmi stručně budeme končit, jsou třeba v tom, že raketoplány už toho před sebou moc nemají. A že třeba Evropa investovala a Japonsko investovali miliardy dolarů do své části mezinárodní kosmické stanice. Evropa do modulu Columbus, Japonsko do modulu Kibo. A že v případě, že raketoplány nebudou schopné splnit své závazky, že raketoplány nebudou schopné odlétat to nezbytné, nutné minimum těch posledních letů, tak tyhle ty moduly zůstanou navždycky na Zemi, protože je není možné vypustit na palubě klasické rakety. A tohle to by srazilo kosmonautiku v Evropě a v Japonsku velmi dozadu. Tady nejde o to, že se nějaká mise občas nepodaří. Tady si uvědomíme to, že o ten rozpočet, ať v Evropě nebo v Japonsku, se perou desítky dalších institucí a desítky dalších organizací. A ty měli krásný argument, podívejte se, 20 let programu vyhozené miliardy dolarů a stejně se ta věc ani nedostala na oběžnou dráhu. Proč není možné tyhle ty komponenty vypustit do vesmíru? Protože byly dimenzované a stavěny na to, aby letěly na raketoplánu. Raketoplán má velmi příjemné přetížení při startu, maximálně 3G. Raketoplán je v podstatě jak v bavlnce ve svém nákladovém prostoru, tyhle ty moduly dopraví až ke stanici a tady pomocí jeřábu vyloží a umístí na své místo. Tohle to klasická raketa neumí. Za prvé, klasická raketa má nejméně, nebo ty nejlepší rakety mají zhruba dvojnásobné přetížení, protože když se nelétá s posádkou, tak u toho hardwareu se počítá s tím, že už něco vydržet musí. No a pochopitelně, že ten modul nemá nějakou možnost se jinak dostat ke kosmické stanici. To by znamenalo ji totálně předělat, totálně překonstruovat a to by byly další a další nemalé finanční prostředky s nejasným výsledkem. Takže vidíte, že ona ta spolupráce skřípe opravdu na všech frontách. Nejenom, že Rusové nedrží, co slíbí, Američané také nedrží, co slíbí. A Evropa v podstatě a Japonsko, když bychom se na to podívali do důsledku, tak také mají to své máslo na hlavě a mají ty své nedostatky v mnoha různých oblastech. Podívejme se třeba na vztah Amerika a Brazílie. Marcos Pontes, brazilský astronom, začal se cvičit v roce 1998 a tehdy Brazílie slíbila Americe, že jí pomůže s částkou 120 milionů dolarů s budováním kosmické stanice. Brazílie pak prošla ekonomickou krizí, rozhodla se svoje financování ukončit, takže Marcos Pontes musel opustit Houston, protože Amerika už ho tam nechtěla vytržovat. A za dva dny přece jenom startuje do vesmíru na palubě té kosmické lodi Soyuz s příští posádkou na krátkodobou výpravu, kdy si Brazílie v podstatě zaplatila, přestože je to profesionální kosmonaut, který má za sebou několik let výcviku, tak Brazílie mu zaplatila v podstatě let podobný jako jakémukoliv kosmickému turistovi. A on opravdu letí ve funkci Space Flight Participants, čili účastník kosmického letu, účastníka smíčeského paliota. Čili neletí jako profesionální kosmonaut, ale letí prostě jenom jako účastník kosmického letu. Na podzim poletí turista Daisuke Enomoto, 34-letý podnikatel z Japonska. Další země mají velký zájem o ruské kosmické lodi Soyuz. Proč? Protože Amerika není schopná dostat svým závazkům, vemte si, že Američané slibovali Evropě, dvakrát ročně vyslat astronauta na ISS na palubě raketoplánu. Zatím letěl z Evropské kosmické agentury na palubě raketoplánu na mezinárodní kosmickou stanici za posledních 8 let jeden jediný člověk, Ital Umberto Guidoni. Takže i Amerika není schopná těm svým závazkům dostat. Suma sumárum, úplně na závěr, je to těžké mezinárodní spolupráce. Je dobře, že je. Učíme se překonávat problémy, učíme se hledat řešení. Pochopitelně, tím, že jsme postaveni před nové a nečekané situace, tak musíme těmto překážkám čelit. Zásadní problém té mezinárodní spolupráce je právě v tom, že se učíme. Že neexistují sankce, když jedna strana něco nedodrží, ta druhá něco nedodrží, co si jeden na druhém vezme. Když Rusko něco nedodá včas, nebo Amerika, když něco nedodá včas, prostě proto, že se změní prezident, nebo se změní finanční podmínky, co si ta druhá strana na kom vezme? Nic.
Řeší se to většinou symbolicky. To, že Amerika zaplatí Rusku, nebo to, že Rusko třeba něco vezme, tak se řeší výměnou času služeb hardwareu. A co jsem měl možnost zeptat se, bavit se s kosmonauty, tak na palubě kosmické stanice není možnost ty hodiny nějak přesně počítat. Prostě jednou pracují na opravách, jednou na těchto experimentech, současně dělají 4 nebo 5 pokusů, takže čas rozpočítávaný je víceméně symbolický, nikdo to neeviduje. To je prostě proto, aby se politikové tak trochu uchlácholili, že Amerika třeba za 100 milionů dolarů nakoupila v Rusku 2000 hodin pracovního času kosmonautů. Ale je to víceméně symbolické gesto. Já to nekritizuji, já jenom konstatuji, jak to opravdu je. Prostě jde o to, že se učíme se spolupracovat. Na jedné straně to přináší své problémy, na druhé, jak říkám, je to dobře. Jak říká staré dobré české přísloví, když se kácí les, prostě lítají třísky. Já vám děkuji moc za pozornost, děkuji, že jste přišli, děkuji, že jste vydrželi. Máte-li nějaké dotazy, klidně jsem s nimi.